dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer. Děkuji, učitelé. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji upřímně. Já jsem tentokrát položil otázku, jsou ve vašem zaměstnání ženy placené méně než muži? Odpovědělo 1710 lidí, 20% řeklo ano, 49% řeklo ne a moje oblíbená kategorie nevím je 31%. Tu bych tentokrát rád omluvil, protože oni třeba nevědí, kolik ty ženy u nich berou. Ale já jsem se na to ptal, protože já jsem se teď trošku pustil do těch genderových studií. Všichni to dělají, je to trend doby a... Já samozřejmě vlastně nechápu, proč by ženy měly být placený méně, ale taky jsem se dočet, že často ty statistiky nejsou dělaný dobře. Lépe řečeno, ta precizní statistika, kdyby se to dalo přesně bez těch časů, který pracují třeba muži navíc, bez některých prací, kde mají muži vyšší platy, protože jde o těžkou práci, tak by se nakonec ukázalo, že ty procenta těch žen, které jsou hůře placený, i když samozřejmě jsou menší, než se třeba uvádí. A jedním z problémů těch statistik je, že často se objevují v novinách, často se jaksi pouští do lidí, oni vyvolají hodně zlé krve, ale vlastně v tom užším kontextu se pak ukáže, že ty čísla jsou ne-li úplně jiná, tak někdy dokonce výrazně. Stejně tak jako domácí násilí, no tak to je něco, co mě je bytostně odporný, ale mám to spojený s ženama. Že jaksi to je něco, čím trpí hlavně ženy. No dočet jsem se, že u nás... Je ohromný množství. Každý 20. muž je doma týrán. No vidíte, jak se holky smějete. Každý 20. A hned jsem se zamyslel, jestli sám nejsem týrán. Přitom bych měl být chráněný druh. A to mužský týrání je ještě o to horší, že muži se daleko víc stydí přiznat, že jsou týráni než ženy. Protože to ještě daleko víc než ženy vnímají jako projev slabosti. No tak já se nad tím sám zamýšlím, že se když tak pochlapím a přiznám se k tomu. Ona to ve své podstatě samozřejmě legrace není. Na druhou stranu, já si myslím, že je důležitý o tom mluvit vždycky z obou stran a mám pocit, že ten prostor, v kterým dneska žijeme, noviny, weby, internety, Facebooky, Twittery, on ze všeho dělá takovou mlejnici, kde se dočtete vždycky to, co potřebujete, bez ohledu na to, jestli to je pravda nebo ne.